Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu www.životbezhranic.cz, kde jsme si pro vás připravili zcela nový vzdělávací program Škola Affiliate Marketingu. Vítejte v druhém díle, kde vás budeme učit o tom, jak dělat affiliate marketing přes sociální sítě. Protože affiliate marketing přes sociální sítě je nejjednodušší forma propagace, která vůbec existuje. Má však určitá pravidla, aby měla udržitelnou odezvu. A proto čtěte celý článek právě teď. Uvidíme se na druhé straně. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přejeme vám hezký den.